Na naše stránky přišel dotaz, který se myslím týká situace, se kterou se prostě čas od času můžete potkat. Takže je dobré vědět, jak se zachovat v momentě, kdy se vaše partnerka při sexu rozpláče. Hanka mi na náš chat napsala následující zprávu. Potřebovala bych pomoci pochopit, co se mi dnes přihodilo. Myslím si, že nepatřím mezi plačtivé ženy, ale dnes pro mě z nepochopitelných důvodů při super sexu s mým přítelem, když jsem se blížila k orgasmu, mi úplně vyhrkly slzy. Snažila jsem se je zadržet, ale nešlo to. A při orgasmu jsem bulela jako krokodýl. Přítel se mě zeptal, proč pláču, nezmohla jsem se na nic jiného, než že jsem mu popravdě odpověděla, že absolutně netuším. Je proto nějaké vysvětlení? Já vím, že jste ode mě většinou zvyklí na celkem vědecké odpovědi a že se jako snažím držet takových těch jako výzkumy a věci ověřených faktů. Ale když se budeme bavit o hlubokých emocích, které se vyskytují kolem, řekněme, velmi silných intimních zážitků, jakým bez pochyby orgasmus je pro spoustu z nás, anebo ta doba před ním a těsně po něm, tak si jako musíme uvědomit, že tady možná ani ta věda úplně neví všechno. Jo? A proto já vlastně tyhle ty momenty vysvětluji lidem trošku jinak, než jenom s pomocí čisté vědy. A je to trošku ezoterní díl, teda dneska, jo, maličko. Ale ono to nevadí. Já si vlastně myslím, že jednak hluboký prožitek orgasmu je pro nás taková jako trošku koučovací situace. Jo? Je to takový vlastně auto-coaching, že nám ten orgasmus a to, co prožíváme kolem něj, vlastně říká něco o kvalitě partnerského života, o kvalitě toho, co spolu prožíváme, toho, co spolu možná teda neprožíváme, když je tam, jako řekněme, ten pláč. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že si pamatuju, že jsem vlastně plačtivé a hodně uplakané orgazmy prožívala, když jsem pracovala ve svém posledním normálním zaměstnání, ještě než jsem začala dělat tu nenormální práci, kterou teď dělám. A pamatuju si, že v té době, jo, vlastně ten pláč následoval po vyvrcholení celkem pravidelně. A pamatuju si, že jsem si říkala, no dobře, tak takhle to prostě je, asi to jako už jinak mít nebudu. A ono to tak úplně není, ono se to jako posune časem a přinese vám to určitou zprávu, že možná třeba sami sobě neposkytujete něco, co vás jako vnitřně naplňuje, co vás činí šťastnými, nebo že v tom partnerství se vám nedostává něčeho, co by vás právě činilo šťastnými a naplňovalo vás to. Já mám proto takovou jednu poučku, kterou říkám klientům, je to teda jako taková hodně, řekněme, zjednodušená pomůcka, jo, pro práci s emocema. Já vždycky říkám, ta trubka pro emoce je prostě jenom jedna, jo. Co si tam jako naskládáte, to na vás v momentech silných zážitků vyplave. Takže jestliže si tam třeba šťoucháte, já nevím, 2 týdny, jo, nejsem spokojená, jsem nešťastná, štve mě tohle, tadyhle to řeším a furt se vlastně ty situace opakují, tak ono to na vás vlastně v určitou chvíli, v určitém jako nestřeženém okamžiku vyskočí. A dost často se to děje právě v momentech, kdy jako kdyby ztratíme kontrolu, kdy ten stav není úplně takový jako vědomý, kdy vlastně, jo, právě díky tomu orgasmu se trochu, řekněme, ten vnitřní kontext, ta biochemie v tom mozku změní a už jsme se zpátky u té vědy. A něco se tam stane a my jsme vlastně konfrontovaní s emocema, které jako jsou někde hloubějíc. Takže ono je to dobré si to vzít jako takového autokouče, jo, ten orgasmus. Jako, co po tom orgasmu vlastně cítím? Co na mě vyskočilo z té mojí trubky emocí? Ono, řekněme, že je to vlastně fajn, jo, ono se to tím orgasmem jako prošťouchne, jako když vám někdo vyčistí komín, jo, a zase si tam můžete skládat to, co si tam skládáte a pak s tím zase budete konfrontovaný po nějaký době. Ale taky vám to říká, že je tady nějaký téma, s kterým můžete pracovat a díky kterému se můžete rozvíjet. A to si myslím, že je mnohem pozitivnější pohled na celou tu situaci. Takže pokud se vám to stane jako ženám, berte to jako nějakou informaci zevnitř. V nějaké oblasti svého života nejsem úplně šťastná, zkusím zapřemýšlet, co bych mohla dělat jinak, abych byla trochu šťastnější, aby to na mě při těch orgazmech nevyskakovalo. No a pokud jste muži a už se vám to taky stalo a moc jste nevěděli, co s tím, nebo já spíš jako mám informace od žen, že když se to jejich partnerům děje, tak se právě ptají, jo, jako to tady popsala Hanka v té zprávě, jo, co s tím mají dělat, proč se to děje, jo, proč se cítíš tak, jak se cítíš, ne, prosím vás,
proč se cítíš, jak se cítíš, je otázka na blacklistu. Jo? Na to se nikdy neptejte a už vůbec ne po orgazmu. Jo? Důležitý je spíš jako tu partnerku v tu chvíli podpořit. Pokud se pohybujete v tom čase těsně kolem orgazmu, jo, bylo to v těch silných erotických zážitcích, tak určitě nesondujte po příčině těch pocitů, ale spíš jí pohlaďte, uchlácholte a jako popovídejte si s ní o tom později. A nechte jí, ať sama vlastně možná dojde k tomu, s čím byla konfrontovaná. A určitě jí přesně vás nevyslýchejte, kde k tomu přišla a jestli jste byli tak špatní v sexu, že se z toho musela rozplakat, protože někdy, když žena pláče a pokud se vám to stane víckrát, tak jako ona, ta žena, má různý druhy pláče. A někdy ten pláč, který přijde, může být vlastně pláč, který je naopak vyjádřením obrovského štěstí. Strašně silných, šťastných emocí, jako naplnění a takového jako tak hlubokého emočního angažování v té erotické aktivitě, že to vlastně, jako se to vlastně nedá vydržet. Jo? A i to se může vlastně po velmi dobrém sexu s vámi objevit a rozhodně na to není potřeba reagovat nějakou sebekritikou, protože to je vlastně takové vyznamenání pro vás. Takže víte, že jsou různé druhy pláče, víte, jak s nimi pracovat, a věřím, že příště, pokud se vám to stane, už budete vědět, jak s touhle situací lépe naložit. Dneska je to všechno a mějte se krásně, příště v Sex Café zase na viděnou.